Tak, dobrá. Dobrý večer, vítám vás tady a na promítání fotek z Ladaku. Nějaký problém? Ne, chtěl bych ještě předem upozornit na to, že tady tohle je akce Uherskobrodského edukačního spolku, což je takový spolek, který se snažíme rozjet a pořádat víc takových přednášek nebo promítání z cest a nebo diskuzí. A jestli vás to zajímá a chcete v průběhu podzimu navštívit další takové akce, jestli se vám tohle bude líbit, tak u baru je papír a tam si zapište mail a budete dostávat maily s tady těma akcema. Například už komunikuju s kámošem, co je architekt, že by uspořádal takovou diskuzi na nějaké architektonické téma, anebo ještě by měla být přednáška na téma poutě do Santiago de Compostela. A ještě další věc, kdybych vás nudil, tak mi to řekněte a já to zrychlím. A kdyby vás cokoliv zajímalo, tak se ptejte, protože já... No, prostě se ptejte. Jo. Takže na začátku července jsem jel do Ladaku. Musel jsem se zabalit, to je jasné. Jel jsem tam s organizací Brontosauri Himalaji, což je dobrovolnická organizace, která v Mulbeku, což je taková malá vesnička v Ladaku, což je na severu Indie, postavila školu. A do té školy teďka jezdí dobrovolníci a jezdí tam v létě na krátkodobé dobrovolnické pobyty učit děti, anebo jiní dobrovolníci, kterým to učení zas tak moc nejde, tak tam jezdí třeba pomáhat na stavbu, anebo pomáhat s jakoukoliv manuální činností. Takže já jsem tam jel jim pomáhat. Věděl jsem, že tam nebudu stavit nic, že už je tam všechno víceméně postavené a další budovy se plánují až na další roky. Ale my jsme tam renovovali takovou jejich hlavní halu, kde se zhromažďovali, oni tomu říkají assembly hall, takže jsme tam malovali, natahovali koberce, dávali tam takové jakoby plátna na střechu, ať to mají pěkné, protože ta škola vyjádřila požadavek to tam nějak zútulnit, oni se tam každé ráno zhromažďují a je tam celé té škole nějaká promluva, společně si zaspívají, a pak začne ten jejich školní den. A takový jejich projekt, co chtějí začít, je, že každý den budou společně meditovat v té assembly hall. Což je dost zajímavé, možná by to mohli zavést u nás do školy, nebo aspoň to zpívání ráno. Takže takhle zhruba vypadají věci, co jsem si bral sebou. Já jsem si to chtěl brát co nejméně, to se mi povedlo. A nakonec jsem zjistil, že těch hader mám celkem málo. Takže jsem tam dokupoval, ale to není moc problém, protože v Indii je hrozně levno. A i kdybych to koupil, třeba kalhoty, tričko za 50 korun, tak bych to tam mohl vlastně aj nechat. Je tam hodně levno, tomu se ještě dostane. Dotaz. Zjistil jsi, že ti něco chybělo, co bys jako vzal? Jo, spousta věcí. Já jsem si to zapsal do deníčku. Asi víc oblečení, které je takové... které je praktické. Já jsem měl třeba hodně bavlněných věcí, ale bundu, která byla zbytečně teplá, zbytečně velká do baťohu, kdybych si vzal nějakou lehučkou větrovku, kterou bych prostě zabalil do takového balíčku, tak by to bylo nejlepší, co bych mohl udělat. Takže takové jako oblečení, jídlo to vůbec nebylo potřeba brát, krabičku bych si vzal na jídlo, protože třeba když dostaneš velkou porci v restauraci, tak si můžeš půlku vzít a hodí se to na příště. Možná bych si vzal víc bot, nebo nějaké jiné boty. Já jsem tam měl jenom pohorky a takové sandály lehučké a ty stály za psí štěk. Takže potom nakonec, já jsem tam je hodně kamenů v těch Himalajích, takže já jsem dupl na nějaký kámen, pak mě bolela pata, takže jsem furt chodil v těch pohorkách a jelikož tam bylo hodně vedro, tak to nebylo úplně pohodlné, jako radši bych si vzal nějaké botasky příště, nebo dobré sandály. Prosím? Co to zobrazuje? To je mapa. To je jenom, aby pro názornost, aby se vidělo, jak jsem letěl. Letěl jsem z Prahy do Istanbulu. To bylo zrovna po těch velkých útocích, co tam byly na začátku července nebo
na konci června, teďka nevím. Vlastně byl ten útok, pak byl den, kdy bylo to letiště zavřené, pak jsme letěli. Ale jako proběhla i nějaká diskuze, jestli poletíme, nebo jestli jako to zrušíme, ale všichni říkali, letíme, že teď to bude nejbezpečnější letiště na světě. Někdo říkal, že ten výlet bude bomba. Tak a kolik vás vlastně letělo? A my jsme letěli tak asi 30 lidí, jako zhruba. Celkem velká skupina. A spousta lidí tam jelo učit a na, tu na ty manuální věci nás tam jelo jenom pár, pět. Takže taková, prostě takový tábor dospělý. A znal jsi tam někoho, nebo? A my jsme měli už setkání před tím, kde jsme se navzájem potkali a oni dokonce, oni, ne že by měli nápřesk na to, ale dost lidí se přihlásí a oni se vybírají, koho si veznou. Že je na to takový, jakoby výběrové řízení. Takže tam neveznou úplně každého na ty dobrovolnické pobyty. Protože jasně, jako někdo si představuje, jo, jedu do Indie, pohodička. A, ale na to úplně pohodička třeba vždycky není, tak lidi jsou různí, takže ne, všichni se tam dostanou. Byl to různý věc, nebo jenom určitá kategorie? Většinou v mém věku, tak jako 25, víceméně. A i mladší tam byli. No a z Istanbulu do Nového Dillí jsem letěl. Celé tady tohle zabralo 9 hodin letadla. Časový posun je tam, teď se nejsou jistý, jestli je to 4,5 nebo 3,5 hodiny. A spíš 4,5. Nevím teda jako, koho to napadlo posouvat čas o půl hodinu, ale je to tak prostě, je to zvláštní. Takže jsme se dostali do Nového Dillí. A tohle jenom pro názornost, kde ten Ladakh vůbec je. Je to vlastně úplně na severu Indie, horák. A pak jsme letěli, v tom Dillí jsme měli jenom pár hodin, tak jsme přijeli na další terminál, tam jsme ani vůbec ve městě nebyli, akorát jsme cítili ten vzduch, ten horký, vlhký vzduch. A letěli jsme do Srinagaru, to už ten let zabral, myslím, hodinku nebo dvě. A ten Srinagar, to už je město víceméně v horách, je to v Kašmíru, takže jsou tam převážně muslimové a tam už máme nějaké fotky. A z toho Srinagaru potom jsme, aby jsme se dostali do té školy, do Mulbeku, která je někde tady u Kardilu, tak jsme ještě si museli vzít taxíky a jet tam celý den. Takže cesta do Mulbeku je dlouhá, trvá tak 2 dny víceméně. A jo, tady je ještě teda... A ještě zmenšenina. Tady je Srinagar, do kterého jsme doletěli. A Mulbek je tady, za Kargilem. A tohle je fotka z istanbulského letiště. To mě zaujalo, tam je taková místnost a je to kuřárna. A je tam hrozně zahulené. Úplně dým prostě. A to je zapalovač. Tam byl ve stěně takový zapalovač, kterým si zapalovali lidi cigarety. To mě celkem zabralo, tak jsem si to vyfotil. Ty moje fotky, jak vidíte sami, oni jsou nic moc, ale jsou většinou takové informativní, takže tak fotím já. Ale pak jsem vybral nějaké fotky od holek, třeba které fotili a ty mají zase pěkné fotky, ale moc se z toho nedozvíte. Tohle je moje. To, takovou přídradovou konstrukci to mi prostě nedalo, co jsem si musel nepovědět. A to je letiště ve Srinagaru. A to je... Prosím? A to se tam jezdí dívat z celého světa. Právě, že nejezdí, ale je to škoda. A připomnělo mě to trošku Zvonařku v Brně. No. Kdo by koho pisala? No, tohle je fotka už ve Srinagaru. Tam jsme byli ubytovaní. Toto je vlastně fotka z našeho ubytování. Srinagar je veliké město, hlavní město Kašmíru. A je to vlastně proslavené tím, že je tam takové jezero podlouhlé a je tam hodně bažin a vody, takže jsou tam takové zahrady. A je to jakoby, prodává se tam hodně zelenina, ovoce. Co dál? No a tady to byl výhled z našeho ubytování. Tam na tom vrchu, tam je taková zvláštní věc, my jsme se tam potom jeli podívat s kamarádem, že jsme si vzali tuk-tuka, takovou tříkolku, to tam ještě bude. A
Na tom kopci je vysílač, tam je nějaký vojenský objekt, to je jedna věc. Pak je tam přírodní rezervace a ještě k tomu je tam chrám. A všechno tohle je na jednom kopci. Fotky stále myslím nemám. Jo, tohle je další obrázek z našeho ubytování, takhle to vypadá zase na druhé straně, takové míčko. Když jsme tam dojeli, tak jsme si hnedka museli vyměnit nějaké peníze, protože rupie tady nejdou moc koupit. Tak jsme si to domluvili s naším chlapem, který nás ubytoval, to byl tenhle týpek. Tohle se mi nevidí, co je sklítávání. A on nám domluvil takového překupníka, který dojel, nabídl nám výborný kurz. Všecko moc krát přepočítával, takže pro celou 30 členovou skupinu, než jsme poměnili ty peníze, tak to zabralo snad 2 nebo 3 hodiny. A pak už jsme měli... Jo, ty peníze jsme směňovali buď za dolary nebo za eura. A pak, když už jsme měli peníze, tak jsme mohli jít do ulic a mohli jsme jít nakupovat. V ulicích to vypadalo takhle zhruba. Je to... Už pro mě to byl takový ten šok, kdy jsem prostě z Evropy dojel do takového nepořádku a do toho smradu. Tady smrad moc nebyl, jako ve Šrinagaru je to celkem příjemné. Blbé je, že už tady na nás vlastně hulákali lidi, většinou z těch lodiček, kteří viděli, že jsme bílí a chtěli nás svést a chtěli nám nabídnout své služby. A mluvili anglicky teda. A bylo to, ze začátku to je příjemné, a po 5 minutách už je to otravné a potom už nevíte, co máte říkat, protože je to furt dokola. A musíte odmítat. A to jsem si vyfotil, jak lidi cestujou ve Šrinagaru. To jsem ještě nevěděl, co zažijeme my. A tohle je fotka z vrchu, z toho majáku na město. Takže takové jezero tam je. Je jinak tady na druhé straně města. Tam je nějaká taková pevnost ze 17. století. My jsme se tam chtěli podívat, ale už jsme to nestihli. Zase ta pevnost, to je svatyně tří různých náboženství. Oni to tam kombinují různě, jsou tam takový nekonfliktní ti lidi. Přijdou mi dost v pohodě. To je, bychom se šli projít po městě. Hodně tam vojáků, tohle je zrovna nějaká vojenská, vojenský objekt, jelikož ta oblast, kde jsme se pohybovali, je na hranicích s Pákistánem a s Čínou, tak těch vojáků je tam fakt požehnaně. Ale oni jakoby, z nich nejde strach, nebo lidi se jich nebojí. Já myslím, že tady, kdyby se takhle vojáci potulovali po ulicích, tak je to takové jiné. Tady mají autoritu, tam ti vojáci jsou jako obyčejní lidi, chodí si tam kupovat věci. Dokonce v horách jsou nějaké vojenské základny a u té vojenské základny je vždycky nějaká taková vesnička, jakoby je tam obchod a oni tam žijou v symbióze. Ale těch vojáků je tam hromada po celém Ladaku. Takhle to vypadá v ulicích města. A ve Šrinagaru je taková, takový bombonek, to je chrám na náboženství, které tvrdí, že Ježíš nebyl ukřižován v Nazaretě, na Golgotě, ale on to přežil a odjel potom do Kašmíru a tam žil a umřel až tady. Takže toto je takový chrám, tam bylo zavřeno zrovna, když jsme tam byli, a to byla škoda. Ale ono se tam stejně nesmí fotit. Jsou tam ty tresty na to focení nějak jako větší než tady? Že tady ti řeknu jenom ty? Já nevím. Většinou se nesmí fotit v těch chrámech a tam jsem to ani nezkoušel, ale jako tam člověče, tam bych se toho nebál. Jako spíš z morálního hlediska nebo sám sobě bych si říkal, nemůže se to fotit, tak radši to nebudu dělat. Ale kdyby to někdo dělal, tak myslím, že nějaká třeba 100 rupií by pomohlo a to je 30 korun. To jsou nějaké trafa. Já nevím, co to tam dělalo uprostřed města, ale taky jsem si to vykoupil. Nevím, jestli tam mám i kompresor. To bylo
že už jsme se dostali blíž k té pevnosti, tak jsem si ji takhle vyfotil, ale pak už jsme se vraceli zpět. A teď už jsme ze Srinagaru odjeli, tam jsme měli jenom snad jedno odpoledne a druhý den jsme už jeli do Mulbeku. Tam jsme jeli taxíkama, což byly takové jeepy jakoby, pronajali jsme si čtyři, řídili to Ladačani. Je rozdíl mezi Ladačanama a Kašmířanama, protože ti Kašmířani vás chtějí obrat a jsou takový méně příjemní než ti Ladačani. Ladačani jsou v pohodě lidi a jde to poznat i podle tváře. Tohle je na cestě taky, je to město Kargil. Takhle tam vypadají městečka. Kargil je dobrý, tam jsme jeli nakupovat, když jsem už byl ve škole, tak jak jsme zařizovali tu halu, tak jsme jeli nakupovat koberce do Kargilu a tam to bylo výborné, protože to není turistické město a tam vlastně na nás ani ti lidi moc nečuměli. Akorát my jsme tam stáli na ulici a nic, chodili kolem nás, to bylo výborné. To jsem si opravdu užíval a bylo to autentické, že tam nebyl žádný prostě, nebylo tam žádné atrakce pro turisty, žádné lodičky nebo tak, lidi tam normálně žili. Či to a smlouvá se tam? Jo, jo. S Kašmířanama musí smlouvat, nebo oni jak vidí, že si bílá, tak ti nasadí cenu třeba trojnásobnou. A oni to ale trošku čekají možná, to smlouvání, a je to sranda. A dá se to jako, záleží na, na tvých schopnostech, ale dá se to třeba na tu třetinu snížit. Když máš volné odpoledne, tak není lepší dávat na smlouvání. A musíš to hrát divadlo takové, jakože ne a strašně, v případě. Nám se osvědčilo, že prostě řekneš jim, že to nechceš, nebo že tak krutíš hlavu, říkáš, a to je prostě špatný materiál. A takhle jako, to chce to čas, no. Čas a být neoblovný. No, tohle není moje fotka totiž. A takhle vypadala chvílema cesta ze Srinagaru do Mulbeku. Byly tam takové srázy obrovské dolů, mohlo být tak třeba 500 výškových metrů. Pak, ta cesta, ona je to hlavní cesta ze Srinagaru do Lehu, ale jako je to polňačka. Teďka je jenom třeba dole nebo podél řeky, tam je občas i asfaltka, ale jinak je to takové rozbité hrozně. A jak tam jezdí kamiony, tak oni, ti Indové, oni troubí, oni ten klakson používají jako nástroj, oni to nemají jak u nás, že ten klakson je prostě jenom v případě nejvyšší nouze za trub, ale oni to používají třeba, když vyjíždí do zatáčky, no, tak z radosti někdy zatroubí prostě. Takže hodně troubí. A další věc je, že se všude hrnou. Oni prostě nikoho nepouští. I kdyby to mělo znamenat, že se celá doprava zasekne, tak oni se tam nahrnou. A to byl důvod, proč třeba my jsme stáli tady půl hodiny na nějakém srázu nebo na nějaké římse, protože prostě kamiony se tlačily a pak se nemohli s tama dostat. Ne? Ale zase, jakoby ti lidi, to se mi líbilo, že jsou si takový nápomocní vzájemně. Že stalo by se, že někdo pichne gumu u nás, tak všetci jedou okolo a nikdo se ani nezastaví. Tam někdo pichne gumu nebo stojí vedle silnice a okamžitě se všichni zastaví a tady se jestli nechce pomoct. A to se mi hodně líbilo. Takže tam taky jako se z toho vždycky nějak potom dostali. No. Takže to je první taková várka fotek ze Srinagaru a cesty do Mulbeku. A teďka už Mulbek. Je tam taková socha Buddhy, která je i v turistických průvodcích, je hodně slavná a je hlavně hrozně stará. Ona má tuším 1500 let nebo 2000 let stará. Ani by se nechtělo věřit. A má tak 6 metrů na výšku. Je pěkná, je tam krám a tak. V Mulbeku jsou především buddhisti. To se třeba dům buddhisty poznáte podle toho, že má na vrchu na baráku takové ty modlitevní vlaječky, ale třeba hnedka vedle vesnice byla vaka a ta byla muslimská zase, takže oni tam žijou tak různě namíchaní, ale to, že to jsou muslimové, neznamená, že jsou zlí, no, jako akorát tam mají mešitu místo buddhistického kláštera. No. To nebyl náš taxík, ale no. A takhle to tam vypadalo.
tam bylo takové údolíčko, kde tekla ledovcová řeka a tam bylo zeleno a nějaké stromy tam rostly, měly tam políčka lidí. Ale jinak tam byly samé hory kolem dokola a byla to vlastně taková vysokohorská poušť. Vůbec tam skoro neprší. A jinak, kdybyste přemýšleli, kam jet na dovolenou, nebo kam jet, kde se dá dobře cestovat, tak Ladak je podle mě úplně ideální místo, protože tam nejsou komáři, skoro tam neprší, je tam pěkně, jakože svítí sluníčko, dobré počasí celkem, v létě se tam dá normálně spát pod čirákem, je tam levno, jsou tam dobří lidi a dá se tam dělat hromada věcí. Potom v tom hlavním městě, v Lehu, tak tam můžete třeba hrát paintball, jezdit na rafty, chodit lozit, učit si motorku, chodit na jogu, úplně prostě hromada věcí, co se tam dá dělat, myslím, parádně strávená dovolená. Takhle ta oblast, třeba jak je tady vyspocené, tak je tam tvrdé údolí řeky, třeba na délku, jak to vychází. To údolí je dlouhé. Tady jakoby ta cesta, co vede ze Srinagaru do Lehu, no takhle, já to nebudu rozvykládávat. 50 km. Akorát, že se to tak různě klikatí, takže třeba cesta chvilku jde tím údolím a pak jde kolem kopce, pak se zase na to napojí, takže není to úplně takové. Ale tohle údolíčko bylo celkem dlouhé, já jsem popravdě řečeno uvažoval, že ani do toho Lehu nepojedu, ale jen půjdu chvilku tím údolím a třeba budu spávat různě po vesničkách nebo tak. Protože je to fakt pěkné. A nemusí člověk šplhat do kopců. A kolik jste měl teda toho času, jakože tak sám pro sebe? Jo, já jsem tam byl celkově měsíc a 14 dní jsme tam byli v té škole a dalších 14 dní jsem jakoby cestoval. A to jelo nás sice 30, ale pak jsme se rozdělili na takové skupinky, třeba jako většinou jsme nikam nejeli každý sám, ale už jsme nebyli taková velká grupa, to by nás svazovalo dost. Navíc každý chtěl dělat něco jiného. A kolik vás teda bylo skupiny? Tak různě. Já se k tomu ještě dostanu. Já jsem první šel trek s kamarádem. Sice původně jsme byli větší skupina, pak jsme se otrhli, protože holky byly pomalé. A takže pak mě bylo trošku blbě, tak jsme jeli autem někam, zase s jinou dvoučlenou skupinou. No a potom jsem si šel sám k chviličku. To mě baví fotit kytky, protože ty se nejdou. Když jsem se tam šel projít, tak ty děcka, co tam jsou, tak mě přijdou hrozně nadšené a takové jako dobré, že prostě zastavili se mnou, nutili mi tašku hrášku a byly takové vstřícné, tak jsem si je vyfotil. Takhle tam vypadají. Jsou tam menší ty děcka. I když byly třeba v 8. v 9. třídě, tak byly maličké. Ono je to dané tím, že je tam prostě velká nadmořská výška a hodně vydají energie, protože furt skotačí, taky tam se nejí skoro maso, jako vůbec. My jsme za celou dobu v té škole neměli maso, takže to taky je asi důvodem. Třeba náš kuchař. I ta holka je jako domorodec, nebo jako jiná trochu. Já myslím, že jo. Ale jinak, kdyby si člověk jako říkal, že tam jsou chudí, nebo že je to země třetího světa, já bych neřekl, oni třeba tam mají jiný standard na tu hygienu nebo tak, ale třeba se smartphonama tam pořád si hrajou, nebo nemají tam internet, no ale to jim až tak nechybí. Takhle to vypadalo u nás ve škole na záchodě. Jinak, já jsem si nevyfotil ještě ladecký záchod, to je jakoby kadibutka. Je to akorát díra v zemi. Díra v zemi, která je zastřešená. Tak tam jsem chodil radši, protože to člověk nemusel řešit potom to umývání. Tady netekla voda, tak to muselo potom umývat po sobě. Ale jinak jsem s tím neměl problém, jako. Celkem se mi to líbilo tam. Takže takhle tam vypadaly ty děti. Nosí tam uniformy, je to vlastně přežitek toho britského školství. Tam se taky nosí uniformy a jak to byla britská kolonie, tak to zavedli i v Indii. A
neučili jsme tam pouze, nebo nepracovali, ale taky jsme chodili po různých oslavách a po různých akcích, které tam ti vesničani během léta mají. Protože léto to je vlastně pro ně období takových společenských událostí, společenských akcí. V zimě se tam nedá dělat vůbec nic. Tam je třeba minus 30, je tam nějaký sněh, takže to jsou lidi zalezli v baráku a ty děti mají ve škole volno, že vůbec nechodí třeba 3 měsíce do školy. A v létě je to takové volnější, takže v létě oni mají ten dobrovolnický program 14 dní, pak 14 dní mají volno a pak zase jdou do školy na podzim. A my jsme tam byli na nějaké oslavě, kde měl dorazit orákul vesnický, takže byl takový kolík a on byl jako vážená osoba nebo tak. Ta akce, on měl dojít v 11, tuším, a my jsme tam došli už před 11, o 10:30. A orákulům furt nikde a on jako tam došel tak, myslím, ve 3 nebo ve 4. A jako nikomu to nevadilo, všichni prostě se nějak společně se tam pilo čaj a dostali jsme oběd. A nikdo to neřešil, byla to taková, jako nikdo tam nebyl naštvaný kvůli tomu, že by nestíhal nebo tak. Celkově mi přijde, že ten život je tam takový pomalejší. Jste tam zvolili mazurku nebo co? Jo, a my jsme ukazovali naše tance, takže v mazurku jsme tančili polku a ještě jsme aj zaberekali nějaké písničky. A taky jsme si zatančili s nima ty ledacké tance, to byla sranda, oni nás potom tahali do kola. A ono je to je mnohem jednodušší než naše tance, takže mě se to líbilo, já jsem si to užíval. A dá se tam improvizovat, povykládáš si to. A jsou oddělené, jsou mužské. Ta písnička jejich se dělí na 3 části. První mužská, to tam tančí jenom chlapy, pak ženská a pak společná, že se všichni nahrnou a společně tam. A, takže tak vypadají už starší lidi. Pijou čang, to je takový skvašený oves. Zkoušel jsem to. Je to nic moc, je to burčák s takovým divným ocasem, ale má to v sobě alkohol, tak oni to popíjí. Jinak nevím, těžko se odhaduje věk u takových starších lidí, já vůbec netuším, kolik by jim mohlo být. Jsou 35, 40 a 45. No, tak je 80, 90. Ne, to je malý vlastně, že to tam. Vždycky zubí. Takže tak to tam probíhalo. A dostali jsme i lekci od našeho kuchaře. A to je Punčok. On byl hrozně malý. Jak si tam třeba dívají na ty holky, jakože jsou ty naše takové strašně vysoké? Ze spodu. Jako nás tam měli rádi, ti lidi, že nás tam zdravili a tak, takže jim to nevadilo, bylo jako vstřícno. Dostali jsme lekci vaření, naučili nás tam, jak se dělá masala čaj. A mimochodem tam, jak nalétí večbánku, tak si můžete ponalévat, jsou tam kelímky do toho. Naučili nás momo, což jsou takové knedlíčky. A je to zeleninová směs zabalená v těstě, je to uvařené. A co ještě? To bylo všechno vlastně. A to byla jedna večeře. Oni, mně přijde, že tam mají ten život takový, že přes den pobíhají po venku a jak už je tma, tak jdou dovnitř, všichni se zhromáždí v kuchyni a začne se vařit. A ty jejich jídla, to je dost složité na přípravu, nebo jako oni tam nemají žádné polotovary. Takže my třeba, jak jsme byli v rodině u nich, tak jsme začali vařit v 8 a dělali jsme to 2 hodiny. V 10 se jedlo a pak se šlo hned spát, takže takové trošku jiná. Já jsem zvyklý jíst 5 večer. A vy jste tam byli Češi nebo ještě nějaké jiné národní skupiny? Češi, neměli jsme ani jednoho slova. Jakože tam nejsou, jakože to není nějaké národnosti, jakože všechno jenom Češi tam jezdívávají pořád? Jo, to je česká organizace, takže jezdí Češi. A takhle vypadala ta assembly hall původně. To bylo takové škaredé, tak oni si říkali, prostě nenecháme je sedět na betóně. Oni, když je třeba větší zima, tak tam sedí na zemi. To bylo výborné, já jsem skoro celý měsíc neseděl na židli pořádně, takže já jsem si to užil. Takové tam mají děvčice. Pravěčně oblečení.
zlaté čárníky. To už jak jsme jeli potom na nákup do Cargillu, tak takhle to tam vypadá. Tohle byl náš nákup v papírnictví. To je takový malý kamrlík, jak třeba nějaká trafika u nás, ale mají tam úplně všecko. A počítají tam na takové kalkulačce, kterou mají ještě zabalenou v igelitu, takže oni to potom ještě střelí někoho. Takhle se tam prodává čaj ve velkých pytlích, čili taky v pětikilovkách. Všechno, jako kdo nemá rád pálivé, tak do Indie asi by neměl jezdit, protože by si tam dobře nenajelo. A když jsme řekli třeba málo pálivé, tak oni ti Indové, to je třeba věc, co mi na nich vadilo, že oni jsou takový hrozně úslužní a říkal, jo, jo, jasné. A člověk si myslí, že mu rozumí nebo tak, ale stejně oni prostě si udělají po svém. Říkali jsme dva čaje chceme, stejně donesou čtyři. Byla s nima blbá domluva celkem. Hodně tam mají meruňky, to tam celkem frčí, takže sušené meruňky se dají koupit. A nebo čerstvé jsme tam aj pojídali, čili to je jasná věc. Tohle bylo dřevo, které jsme nakoupili. To je naše auto. To dřevo, jenom tak pro představu, jako ho byla hromada. Ono, nebyl to nějaký smrk, bylo to něco těžšího, něco. A stálo nás 125 000 rupií, což je děleno třema na naše. A bylo to aj dané tím, že Snamel Samfel, což byl místní takový stavby vedoucí, on tam všechno znal. A v celém tom městě jsme dostávali slevy a provedl nás vzal na oběd do dobré restaurace. Takže to bylo dobré, že jakoby nebyl jsem tam jenom jako turista, ale taky jsem zjistil, jak ti lidi tam žijou opravdu, jak se tam nakupuje a jak se tam funguje normálně. A v Mulbeku mají buď ovce nebo krávy, takže, a nebo kozy. Tohle je koza podobná. Tady je hřbitov buddhistický. A celkem dost se tam povalují kosti. Já jsem si první říkal, jako, co tam dělají. A pak, když jsem se šel projít a uvízl jsem na takové plošině jedné, z kamá nebyla cesta dolů ani do boku a musel jsem zpátky zase vylézt na vrch. A byla tam se mnou i kráva právě. Tak jsem to zjistil, protože oni vždycky se dostanou někam na místo, které je nedostupné a se tam buď spadnou nebo tam chcípnou. Takže tohle jako kosti a latky se tam povalují hodně po těch údolíčkách. My jsme používali na hoblování takové elektrické hoblíky a to byl jediný náš spotřebič a takhle to tam fungovalo, takhle to bylo zapojené. Tady prostě jedna pána a jelo se. A toto s tímto borcem jsme spolupracovali. To jsou Nepálci. Nepálci, oni mají celkem málo práce v Nepálu, takže na léto jedou do Ladaku, kde je víc práce a hlavně víc peněz. A jsou tam na stavbách a tak různě. No a to je pro ně dost výhodné, pak zase na zimu jedou zpátky domů. Blbé je, že neumí vůbec anglicky, takže se s nima nedomluvíte. Takže to bylo všechno tak rukama, nohama. Ale byli jako šikovní. V podstatě celou tu školu všechno dřevěné udělali oni, na to jsem hleděl. Takže takhle to tam probíhalo. Pomáhali nám kluci a občas. A my jsme tam dělali botníky, protože když jsme tam dali koberce, tak aby nešmatlali na ty koberce, tak jsme tam dali botník. A dobré na tom dobrovolnickém programu je to, že vás veznou aj do rodin. Nebo jako nenutně, když nechcete, tak vás neveznou do rodiny. Ale já jsem chtěl a nás tam vzali a strávili jsme jeden den s tou rodinou, což bylo hrozně příjemné, protože jsme viděli, jak fungujou. Dali nám nějakou jinou večeři zase. Společně jsme moc nepovykládali, protože ti starší zase až tak moc neumí. A takhle vypadala ta rodinka. Takže kluci, kteří ještě chodí do školy, tohle jsou holky, ex-studentky. A tohle je děda, tohle je matka. A jejich otec je v Kalkatě a je to voják, takže proto má dost peněz a proto si můžou dovolit, aby chodili obě děti do školy, která je soukromá, tam si musí platit školné. Ale ti státní zaměstnanci jsou jako celkem ve vatě. Akorát, že ten otec se vrátí domů třeba na 3 měsíce a jinak je celý rok v Kalkatě.
A potom jsme se šli projít a s těma klukama, mě fakt jako ty děcka, to se mi líbilo, oni jsou nenáročné, tam mají lůku nebo strom a oni se vyblubnou. Se vyblubnou s nima samozřejmě. A nebo s foťákem se zabavím, jsem jim ukazoval letiště. A to je maličká fotka. To jsme se šli projít navrch do takového kláštera nad Mulbekem. A to byla nějaká slavnost jeskyní. Celá vesnice se vzala a šla do toho kláštera, který byl nepřístupný, tam nevedla asfaltka. A v těch jeskyních, jelikož bylo výročí nějakého proroka, který tam šel meditovat, tak oni všichni se prostě nahrnuli do těch jeskyní a tam si to prolezli. Jenomže tím, jak tam byli zase všetci nahrnutí a nikdo nikoho nepouštěl, tak za prvé to bylo nebezpečné, protože jste s náma mohli spadnout. A za druhé to bylo hrozně na dlouho, mi se tam nechtělo ani čekat, tak jsme se šli podívat na kopec někam. Takhle to tam vypadalo, v tom klášteře, to je prostě úplně ve skalní stěně postavené, nádherné místo. A další, to jsou takové fotky z procházek po Mulbeku. Tohle vlastně, my jsme byli na takovém hřebeni, jedna strana bylo to údolí té řeky a druhá strana byla taková měsíční krajina. A tam dole vede silnice dole. Tak jsme tam jedli. Říkám, dávali nám furt zeleninu nebo čočku, občas vajíčko, brambory, rýži, furt rýži. Na té slavnosti, kde jsme byli s tím orákulem, tak oni tam nejedí příborem většinou, tak jsme to museli rukama, že jsme si akorát umyli ruce a naučil jsem se jíst rukama. Jak jste zvládali to jídlo bez nějakých střevních potíží? Jo, tak střevní potíže tam byly, ale ne u každého. Já jsem třeba na ty pálivé celkem zvyklý, takže já jsem čekal, že mě bude aj blbě třeba z té nadmořské výšky, ale dalo se to. Měl jsem akorát, jak jsme hoblovali pořád, tak jsem měl zánět v ruce a bolela mě ta pata, jak jsem dupl na kámen, ale jinak úplně v pohodě zdravotně. Čekal jsem to horší teda. Ono ta vesnice totiž, to jsem ještě nezmínil, ona je ve 3,5 tisících jako nadmořské výšky. To je na té oslavě. A tady tenhle člověk, to je Tarun a on je z Dili. A to je jako poznat, že není místní, je prostě takový směrčí. A on vlastní cestovku tam a byl to takový náš kámoš. Potom, když jsme jeli na koberce do Karmilu a zjistili jsme, že nemají dobré koberce, tak jsme jeli dole, což je o něco dál a je to hlavní město Ladaku. A po cestě jsem si vyfotil, jak tam probíhá údržba silnic. To jsou většinou všechno Nepálci, jak jsem říkal, ti dělníci. A furt je tam všechno rozkopané. Ačkoliv to mělo třeba 150 km, ta cesta do Lehu, tak nám to zabralo, co já vím, 4-5 hodin. Že cestuje se tam pomaličku. Takové jídlo tam třeba pořídíte za 30 korun, hromada rýže, vajíčka. Takhle vypadá železářství v Lehu, to je taková fabrika. A tohle je hlavní náměstí, už buddhistické město. Tady už v tom Lehu, jak je to větší město, tak je tam hodně turistů, už zase prostě mám tam nabízí dost věci a je to takové. V noci se tam nehodí chodit vůbec, protože tam jsou psi a oni přes den, jak je vedro, tak leží, to je v pohodě, oni spí, ale přes noc začínají řádit a že prvě se tam stalo aj minulý rok, že tam kousali. A jako je to blbé, když někoho kousne pes, tak a nemá třeba očkování na vzteklinu, tak neví. A ti psi jsou teda ve hrozném stavu. A tohle je v klášteře buddhistickém v Lehu. Já jsem se tam šel potom jenom tak podívat,
a tam byla zrovna nějaké kázání těch mnichů. Já jsem jim vůbec nerozuměl, ale bylo to příjemné. Já jsem měl totiž hlad, že nám tam normálně nabídli nějaké pití sladké, nějakou Coca-Colu nebo juice. Tak to mě přišlo hod. A hlavně ti lidi tam mě přišli, že fakt poslouchali, byli tam dobrovolně, že to nebylo jak u nás v kostele, že kolikrát hledí a na strop a tak. Ale fakt poslouchali toho mnicha a se třeba místama smáli, nevím čemu teda, ale bylo to asi dost zajímavé, ta jeho promluva. A takové cetky tam prodávají, já jsem si to vyfotil, ale tohle prodávají většinou ti Kašmířani a když se člověk podívá na kvalitu těch výrobků, tak je nevalná. No, takový tam byli ti psi. Přes den, pohodička, můžete si je fotit, ale nad ránem to byl, já jsem třeba nemohl spávat kvůli tomu, jak tam štítali. A tohle je v Legu, tam je takový palác, který byl taky vystavený v 17. století. Královská rodina ho postavila. Jinak ta oblast je taková hornatá, dost odříznutá, ale zase byla důležitá z toho důvodu, že na sever od ní vedla hedvábná stezka. Takže proto jakoby, to je i, tam jsou i takové historické budovy a je to tam jako obydlené už dlouhou dobu. Ještěrka? To jsem si vylezl na kopec nad Lech. A takhle tam na těch kopcích jsou ty modlitební vléčky, to je paráda. Na druhé straně byl klášter a ten byl úplně na kopečku. A pak už jsme se zase vrátili zpátky do Mulbeku, kde jsem si vyfotil nějaké kytky. A jsme, to je zase na další procházce, kde jsem už nešel sám, ale šel jsem tam i z partiu. A tam byla takové, jakoby, to bylo, oni tomu říkali údolí mrtvého muže, já nevím proč, asi protože tam nacházeli tolik kostí. Ale bylo tam jedno takové místo, kde jsme úplně šplhali prostě po čtyřech. Já jsem fotil z vrchu a pak jsme museli stejnou cestu jít dolů. A zjistili jsme, že vlastně to jde obejít, tady tohle místo, jde to obejít tím údolí Potůčka. Takže jsme to špatně úplně zbytečně. A vidím, že nemáte žádné batohy, to jste jako nějak měli jako nějaké... Tohle bylo třeba, když probíhala ta výuka ráno, tak jsme měli oběd a potom jsme měli volno už. Nebo probíhala třeba, natovali jsme ty koberce, ale odpoledne už jsme měli volno, takže jsme se šli vždycky projít někam na nějaké místo. Je to dobré, protože kolem té vesnice člověk třeba si ukáže na nějaký kopec a může tam vylézt. Většinou to trvá dlouho, teda, že to nestihne, ale dá se skoro na všechny ty kopce vylézt. A další věc, co mě tam bavilo, je to, že se tam blbě ztrácí. No, když má člověk trošku orientační smysl, tak vidíš, kam jdeš. A třeba tady v lese, že jo, potřebuješ mapu nebo může se ztratit, ale tam těch malých, tam fakt je vidět kolem tebe a není to zase takový problém. Mapy té oblasti se moc sehnat nedají, podrobné rozhodně ne. Nejlepší je mít třeba GPS nebo v mobilu Google Maps nějak takhle to vychytat, ale my jsme mapy neměli, jenom takovou jednu turistickou, ale ta nebyla vůbec podrobná. A stejně, i na těch takových trecích nebo na těch výšlapech, které jsou známé turisticky, tak člověk se tam nestratí, protože jde většinou údolí nějakého potoka a to je další věc, že je tam dost vody, že prostě nemusí mít člověk strach o vodu a může tam takhle jít i dlouhé dny vlastně bez toho, aniž by narazil na vesničku. Takže to bylo to údolíčko, bylo to tam. To byl ten hublík, který jsem hudel. A ještě jeden hudší. A botník už jsme udělali, tak děcka si ho nabarvili. Hnedka jak ho nabarvili, tak malé děcka už tam šlapali dovnitř. A jak je tam hrozně moc prachu, tak už tam byly ťápoty na tom. No, darmo mluvit. Ty roušky se mi líbily, které jsou z hudelníků udělané. A to je taková úchylka, že vozím ručník slováckých strojíren na výlet po světě, takže slovácké stroje jsou malé. A pak jsme byli u té rodiny ještě podruhé, to jsme nespali už vevnitř, ale spali jsme s nima na střeše. A říkali jsme, jedna z naučí něco
jak se vaří třeba čapáty, tak jsme společně dělali čapáty večer a to bylo hodně příjemné. Jo, pak nás navlekli do těch tradičních krojů a museli jsme tančit a měli z toho hroznou radost, že tam tak šaškujeme pro ně. Takže tohle je soused, tedy ten pán. Má mít tu North Face. Tam prostě se dá hrozně hodně nakoupit. I tady tyhle věci, oni to jako sice nejsou značkové věci, ale dají se tam koupit třeba za třetinu, než u nás. A tak to se tančí. A pak nám ukázali, jak se to dělá. Jinak hrozně moc dětí, no, celkově lidí se tam jmenuje Stanzin, protože to je vlastně přesné jméno Dalaj Lámy. Takže oni, většinou každá rodina má Stanzina a buď je to kluk nebo holka, to je úplně jedno. Je tam prostě hrozně moc Stanzinů. Když někoho oslovíte na ulici, řeknete mu Stanzin, tak je třeba poloviční pravděpodobnost, že to bude tam. Tohle je taky nějaký klášter poblíž vesničky. Tam jsme lezli už hodně brzo ráno, to jsme vstávali v 5 v té rodině. A bez snídaní všechno prostě šli jsme, pak jsme si tam udělali takový piknik a byla tam nějaká ranní mše. Pak jsme si tam vylezli na nějaký kopec. A to je ten kompresor, o kterém jsem mluvil. Ten byl ve škole. A takhle tam vypadaly stropy. To všechno udělali ti Nepálci a všecko ručně. To je jako dobrý výkon. Takže. Jo, tohle mě zaujalo. Oni, když máte na těch modlitevních vlaječkách napsané ty modlitby, tak jak se třepotají ve větru, tak oni vlastně se nesou vzduchem a to jim stačí jako modlitba. A když jsou tam ty modlitevní mlýnky takové, kterýma se točí, tak zase, když se roztočí a je to v pohybu, tak ta modlitba už se nese a už je to zařízené. A tady byl modlitevní mlýnek, který byl na vodu, nad potůčkem, takže on se pořád točil, takže ta modlitba se furt nesla. A ještě jsem viděl jiné modlitevní mlýnky a ty měly zase vrtulky a byly na vzduch, takže když foukal vítr, tak se to točilo. Mají to mají vychytané. Byly tam lišky, tahle mě překvapila, když jsem šel zpátky do živelky. To jsou fotky z Moonbacku. A ještě poslední složka. S fotkama, kdy už jsme z té školy odjeli. A my jsme nejeli do Levu, ale jeli pouze do Lamajoru, což je město, kde je slavný chrám. A oni jsou jako všechny stejné. Oni říkali, jo, tenhle klášter je fakt pěkný. A mně přišly všechny stejné. Tak nevím, ale ten v Lamajoru byl jako takový větší. Tak tam jsme zastavili. Jinak z toho Moulbeku do Lamajoru jsme jeli stopem. Tam jelikože jenom jedna silnice vlastně, tak se tam stopuje celkem dobře. Navíc, jak jsem říkal, že ti lidi jsou tam takový milí, tak jsme nečekali ani moc dlouho. Vzali nás. To byli zrovna nějací lidi, kteří jeli ze Srinagaru. A protože ve Srinagaru vypukly nějaké nepokoje. My jsme se tam odjeli, pak jsme byli v tom Moulbeku a pak tam byly nepokoje a byli to nějací pákistánští separatisti, kteří chtěli tam prostě nastolit pákistánskou vládu. A tak začali tam vypalovat policejní stanice a házet po taxíkách kameny a cesty byly zavřené. Byly tam nějaké prostě jiné problémy. Holky, které třeba chtěly odjíždět ze Srinagaru, tak si to přebukovali ty letenky na cestu z Lehu. A tihle borci, kteří nás vezli do Lamajoru, tak to byli zrovna nějací inženýři z Lehu, kteří si takhle udělali výlet, protože v práci měli volno zrovna. Straky tam hodně létaly. Jo. V Lamajoru, jelikož to byl ten klášter a tam se nemůže fotit, tak se tam nemá moc fotek. Takže tohle už je, když jsme se vydali na majoru na cestu do Číny.
a už je to prostě taková jenom ta turistika, takže už jsme chodili jenom po malých vesničkách, chodili jsme různýma průsmykama, údolím a takhle, takové tam byly občas lebky horských ovcí a to tam byla hromada, no. To tam nechávají ti lidi, když to najdou, tak to nechají kolem cesty a to je pěkné. Tady jsme vlastně poprvé viděli jaky. To, co jsme viděli v Mulbeku, tak to byly všecko jenom krávy. A pár jsem našel i jačích podkov. To po cestě, když jde člověk, tak se dá celkem, protože jim to padá. No a tady už se šplháme do sedla Konskela, které má téměř 5000 metrů. To bylo vlastně nejblíž, co jsem vyšel pěšky. Potom jsme byli ještě výš, ale tam jsme vyjeli autem a to už nepovažuji za žádný výkon. Ale tohle jsem jakoby sám nejblíž vyšel. A už to byla makačka, jako já celkem jsem byl na tom dobře v porovnání s ostatníma, ale už fakt, jak jsme měli ty batohy, tak třeba jsem si dal na vrchu 20 kroků a chvilku jsem odpočíval, tak zase jsem jí dal 20 kroků a tak. Ale bylo to tím, že jsme byli unavení. My jsme totiž ve tři se dostali pod to sedlo a říkali jsme si, co budeme dělat celé odpoledne, tak zkusíme tam vylézt. Tak jsme tam lezli a pak jsme nakonec až do večera šli a už jsme byli hodně unavení. No a jak už se dostáváte do těch 5000, tak už jsou tam i, tak už je tam jako zima. Už tam fučí, už člověk si musí vzít bundu a je tam i sníh. Tam jsou ledovce. To už je v tom sedle. A když už jsme se běhli z toho sedla směrem dolů, tak tam byl takový tábor, kde byli dva staří pánové a jedna paní a měli tam nějaké osly a jaky, tak jsme za nějaký drobný obnos si koupili jogurtu kousek a mléko jačí. To jsme zkoušeli. Je to takové slabší než kravské. Není tak tučné. Je to takové, jak kdybyste si koupili polotučné u nás, tak to je jačí mléko. Žádná hitparáda. Takže jsme se občerstvili a ještě kousek jsme šli dolů potom, ať je tam neotravujeme přes noc. Takhle to vypadalo uvnitř, jako tohle je taková mouka a oni to hážou buď do toho jogurtu, to je taková ječná celozrnná mouka, anebo ještě to dávají do solči, což je slaný čaj, to se tam pije čaj, do kterého nasypou sůl a ještě tam dají máslo. Spoustě lidem to nechutnalo, ale já když jsem to pil, tak jsem měl většinou takový hled, že mě to bylo úplně jedno. Takže mě to chutnalo. A to už je další den, kdy jsme došli do takové vesničky a tam lidi se hodně živí tím, když je to vesnička, kam vede turistická cesta, tak oni nabízejí ubytování, homestay. Prostě můžete tam být a třeba za 1000 rupií mět tam ubytování, večeři, snídaní a ještě vám dají i něco na oběd. My jsme většinou toho neužívali, protože jsme měli stán, nebo jsme spali různě tak pod širákem, ale na jídlo jsme si zašli. My jsme tam došli ráno a ta paní byla taková zpomalená, že to, co jsme si dali, nebyla už snídaní, ale oběd. A byly tam i pohledy z Prahy, jsem tam našel, takže dost i Čechů jezdí po Ladaku, ale jsme taky nějaké Čechy viděli. Proč jsou ty hrnce na těch obalech? Od vajíček? No. To jsou hrnce, které používají. Tady tohle určitě. A hodně se tam vaří v takových těch papiňákoch. Ale oni to nepoužívají jako papiňák, oni to prostě přiklopí a mají to jenom jako hrnec normální. Ale jinak tam mají dost hrnců v těch kuchyních a je to jenom na ozdobu. No, jako původně to bylo na uskladnění potravin, ale teďka nevím, jak to skladují, nebo neskladují, nevím. Ale mají to spíš na ozdobu. A když je bohatá rodina, tak má pěkné nádobí. Ale jinak, já nevím, možná když to je rozpálené, tak si to nechtějí poškodit nábytek. Takovou nám dali švihtu. Kus koriandru, do všeho sypou koriandr úplně a zřížu. A zase se tam trošku změnila ta krajina, tak tam byly
jiné barvy, výborně. Potomčku jsme se koupali, ty byly většinou, jako nebyly zase tak studené. A bylo lepší se kolikrát koupat v tom potoku venku, než v koupelně třeba v lehu, protože tam to bylo hnusné, plesnivé a venku dobré. Pak jsme už došli do Chillingu a my jsme to, to je trek, který třeba oficiálně v mapách a v průvodcích napsaný na 5 dní. A my jsme všechno šli tak třeba za 3 nebo za 2, jakože jsme to hrozně rychle přeletěli. Tak jsme se tam večer na práci pali meruně, protože to byla vesnička, kde bylo celkem teplo. A mě bylo pak blbě, tak jsem si říkal, že už se odpojím od Mirka a nechám ho, ať si to dojde. A já jsem stupoval do ledu, ať se trošku vykurýruji, protože jsem zvracel i přes noc. Tohle je normálně ve městě, prostě tam byla taková ulička a normálně tam pochodovali krávky. Jinak v Lehu mě to nebavilo být jenom na ubytovně. No, my jsme tam byli v takovém guesthouse, který byl taky hodně levný a ty služby tam nebyly bůhví jaké, ale jako nám to stačilo. Na večeři jsme si vždycky někam zašli do restaurace, když jsme neměli průjem. A mě to tam jako nebavilo, tak jsem chodil třeba kolem Lehu na procházky a fotil jsem psi a různé věci, co tam byly. To jsou stupy nebo čorteny, to takové buddhistické boží muka, jakoby. To je tam všude úplně. Jezdí tam i česká dobrovolnická organizace z Brna, nevím, jak se jmenujou, a oni renovují kláštery v Dixitu. Tam jsou takové malby, které jsou popraskané a staré. A renovují taky tady tyhle čorteny. Takže v Dixitu, což je klášter na sever od Lehu, tak tam jsem potkal nějaké Čechy a jsem se tam s nima bavil. A tam je to pěkné, tam je to jakoby renovované všechno. Jo, to bylo potom, jak jsem se domluvil s těma dvěma holkama, že si vezmem taxíka a pojedem do Nubravely, což je údolí, které je na sever od Lehu. A je to zase, tam je trošku jiná krajina, že je tam poušť, normálně písečná poušť, jsou tam i velbloudi, ale musí se tam přejet přes průsmyk Kardumla, což je nejvýše položený průsmyk pro motorová vozidla, kam se člověk dostane. A má to tuším nějak 5400 metrů. Ono to asi není pravda, protože jsou potom i nějaké průsmyky taky vymalány, které jsou ale přístupné pouze pro armádní vozidla. Ale tady normálně jezdí lidi, takové zástupy taxíků tam jedou. Takhle to tam vypadá. Budou mi převádět rychle stopy na metry, tak tolik je ta výška. A když jsme tam byli my, tak tam i sněžilo ten den. Takže prostě člověk vyjede z místa, které je ve 3,5 tisících, kde je vedro jak svině, do 5,5, kde je zase kosa, a pak zase jde dolů, kde je zase jde ještě větší vedro. A tak to tam funguje. A tady na vrchu, když už jsem si chtěl třeba jenom vyběhnout na kopeček, tak to nešlo. To, jako, když jsem takhle rychle dojel tam do těch 5000, tak to už jsem měl točila palice, neuvěřitelně. A tady už sjíždíme dolů, do toho Nubravely, což je údolí, kde teče řeka Nubra, a ta řeka Nubra teče už do Pákistánu, a tady to už je vlastně hodně odřízlé. Semka jezdí turisti maximálně do toho Dixitu, což je takový pěkný klášter vyhlášený. Ale jinak, a hodně jezdí na to Kardumla, na ten průsmyk, aby řekli, jo, byl jsem 5,5 a jsou dobrý. Ale jinak dál už tam jako nic moc není. No a s odpadem si tam jako moc hlavu nelámu, nepářu se s tím, není to jak u nás, nemají tam rumpout, no tak to tam tak různě pohazují, jako není tam pořádek. No. A jelikož jsme na hranicích s Pákistánem a Čínou, tak už je tam ještě víc vojáků a vlastně jediné, co tam je, tak jsou vojáci, vojenské základny anebo maličké vesničky. A do jedné z nich jsme jeli, to byl Turtuk, který byl původně pákistánský, ale v roce 1970 byl už připojen k Indii
a tam žijou Urdové a tam to bylo zase trošku jiné. To byla muslimská vesnička a vidíte se tam na fotky za nedlouho. Tam to bylo takové, tam bylo teplo celkem. A ti lidi tam nebyli až tak pohostinní, jak ve zbytku Ladaku mě přišlo. Byli tam žně zrovna, bylo tam hrozně moc meruněk. A tak, jinak my jsme se ubytovali. A my jsme potkali po cestě takového příjemného borca, který říkal, ubytujte se u mě, vlastním guest house. Jmenuje se to Balti Guest House. A popsal nám cestu, tak jsme říkali, a nabídl nám dobrou cenu. Tak jsme tam šli do toho Balti Guest House. Došli jsme tam, ubytovali jsme se všecko a šli jsme se projít po vesnici. A pak jsme ho potkali, tak jsme si společně sedli na čaj a říkali jsme, už jdeme na ubytování, pojďme. A on nás zavedl úplně někam jinam, kde jsme neměli ty věci. A my jsme zjistili, že jsme se neubytovali v Balti Guest House, ale Balti Homestay. Takže jsme byli úplně u někoho jiného než u něj. Cenu jsme měli snad ještě lepší. A říkali jsme, tak už to jako... Zůstaneme tam, kde jsme se ubytovali, kde jsme si nechali věci, omluvili jsme se mu, bylo to takové nedorozumění. A v tom Balti Homestay, tam to byla nějaká jenom rodinka, co nabízela prostě nějakou místnost a my jsme se stejně ubytovali na střeši a usmluvali jsme tu cenu na mě pakatel. Ale tam bylo hodně veselo, že ta rodinka tak nějak hulákala až do noci a oni měli na střeše takový barel s vodou, to bylo tak 500 litrů. A oni se tam furt chodili dívat, ten barel byl plný a já myslím, že to byla jenom záminka, že se chodili dívat na nás a podívali se do toho barelu, ale stejně se podívali na nás. Jenomže když to ten majitel toho guest homestay udělal po třetí už, tak se to pod ním zlomilo a ta voda, ten barel se tak naklonil a skoro se to vylálo na mě. No to bylo už tak 10-11 večer, takže jsme mi to tam pomáhali nějak rovnat. Bylo hrozné. A jako potom ráno, to byl největší gol, mě ani nechtěl žádné peníze za to ubytování. Že říkal, a my jsme vás vystrašili, tak jako nic nechcem. A bylo to tam takové úrodné, fakt úrodné. Byl tam malý chrámek, kde jsme ráno se šli projít a něco nafotit. A to, takový ten čupek vzadu, tady, toto je Mubra, tady teče, a to je K2 hora. Druhá nejvyšší hora světa. Karedá je špičatá. Tak tam probíhaly týždně. Ti lidi byli takový, že se ani nechtěli moc fotit, tak jsem je radši ani moc nefotil. Jenom tak z dálky. Kolik mělo to Mubra hory? Kam morskou výšku? To bylo tak 3000 zhruba. A jich melní tam rostou. Mlátičky na hudy. Mě ta technika baví, to jsem si chodil. A to byl takový starý chrám, který jsem tam v cestě objevil, když jsem se šel projít za kolem Dixitu. A tady jako nebylo napsané, že je zakázané fotit, tak jsem si to vyfotil, ale očividně tam už nikdo dlouho nebyl. A to byl ještě další, který byl hnedka vedle a taky tam nikdo nechodil. Takhle to tam vypadá. Jo, tady jsou, to je ten plakátek od těch Čechů, kteří jezdí renovovat ty malby a kláštery. Jinak v Dixitu, tam hodně lidí jezdí i kvůli tomu, že tady tahle socha Buddhy, jedna z nejvyšších, co vůbec je. Má 32 metrů na výšku, je fakt obludná. Ale není ani tak stará, prostě akorát je velká. Tak lidi se tam u ní vyfotí a jedou zpátky. Do Turtuku tam nejezdí skoro nikdo. Tam už fakt... Ty jsi utrápil prostě na něco tomu? To já nevím. Já myslím, že z betonu. Jo, to byla taková ta výprava, jak jsme jeli do toho Nubraveli. Jelikož ten taxík měl 7 míst a my jsme byli akorát 3 Češi, 2, 3,
tak to by se nám nevyplatilo moc, tak tam jsou takové turistické agentury v Lehu, kde třeba se připojíte k někomu, takže jsme vzali nějakou Japonku a dva Francouze sebou a jeli jsme takhle společně, dostali jsme přiděleného řidiča a jalo se. To je na vrchu v tom kádu má. Tam je taky takový malý chrámeček a i z vysílačů. Jo, tak to jsme už dojeli z Nubravely zpátky do Lehu a já jsem si řekl, že ještě mám 3 dny nebo 4, tak jsem si říkal, že pojedu na takový výšlap sám. No. Tak jsem si vzal baťoch a sedl jsem na místní autobus. Tady je to blbě vidět, ale on byl úplně napráskaný. Můj baťoch je na palubní desce odložený, tady někdo sedí a já sedím na takové odkládací plošince vedle řidiča. Tady mám šajtrpáku a úplně to tam bylo prostě naplněné k prasknutí. Ty autobusy tam nemají zastávky, tam se hvízdá na řidiče akorát. A většinou vystupují ti lidi, kteří jsou úplně nejvíc vzadu za skládaní. Takže to trvá na té zastávce třeba 3 minuty, než se dostane ven. Já jsem jenom trnul z toho, jak se dostanu já. Ale jako oni vás zase pustí ti lidi. A co ještě? No jako ta cesta trvá dlouho. No. Je to sice levné, ale trvá to. A potom on mě vyhodil akorát na hlavní cestě a já jsem musel ještě kousek popojet, protože to bych nedošel, to bylo fakt hodně daleko. Tak jsem stopoval, tady jsem stopl nákladní vozidlo s Nepálcema. Je to tak hrozně se to třáslo, že jsem to vlastně nebyl schopný ani dobře vyfotit. A to je to vozidlo a to jsou ti Nepálci, tím jsem jel. Tady to je údolí Zanskaru a tam se dají najít křišťály třeba tam. Já myslím, že nějaký mineralolog by se tam celkem vyžil. Tam to bylo krásně odnažené, ty horniny, to bylo super. A v tom údolí Zanskaru, aby se člověk dostal vůbec na začátek toho treku, tak musí překonat řeku. A jelikož tam byly před 3 rokama povodně, tak ty povodně strhly most a teďka tam žádný most není. To znamená, že se musíte dostat přes tu řeku v takovém vozíčku a musí vás tam prostě převést místní. A jinak tam začínají jako skoro všechny expedice, takže já jsem tam došel v poledne a byla tam banda norů s nákladňákem vybavení, kteří si chtěli dostat přes řeku a fakt jako jim to trvalo hrozně dlouho, tak já jsem se předně předběhl, oni mě pustili, já jsem tam sám, měl jsem baťo, tak to bylo dobré, ale a ani jsem se nebál, jako bylo to vysoko, co naděláte. To byly ti norové. Jinak ty expedice, oni tam chodí třeba na jednu z nejlépe dostupných 6000 na 100 kangry a oni tam dojedou, zaplatí si průvodce s koněma, s vybavením, všecko. Vyjdou na tu stokankry, slezou dolů dolevo a jedou zpátky do Norska. Takhle to tam funguje. Nebo němečtí turisti si prostě zaplatí koně a jdou jenom na lehko. Ty batohy jim nesou koně, takže oni ráno se probudí v táboře, vyjdou, mezi tím ti místní zabalí tábor, naloží to na koně, předběhnou je, rozbalí tábor a oni dojdou už do připraveného tábora zase. A takhle to postupuje furt dál. Já jsem si to nesl všechno na závěr. Já jsem to uměl maličko, tak třeba já nevím, 12 kg. Spacák, bundu, nějakou vodu. Tady mě zrovna došla, to bylo poledne, bylo už hodně rozpáleno, tak jsem musel se dostat do nejbližší vesničky. Jinak ty vesničky v těch údolích jsou, jako není to tam odřízlé od světa, to vůbec. A pak se tam nějak honila bouřka kolem mě, já jsem se tam měl strach, tak jsem úplně valil na vrch. A myslím, že jsem tu vzdálenost překonal v rekordním čase, ale ten, jakoby, jenom spadlo pár kapek a vůbec nic se nedělo. Po cestě jsem viděl korok teď.
A tady v té vesničce jsem, jsem se ubytoval, protože to je pod sedlem a už byl večer. No a jak jsem zase, jako mě bavilo celkem pozorovat ty hvězdy, takže jsem se ubytoval na střeše opět. Chtěl jsem pouze večeřit, protože jsem věděl, že budu stávat brzo ráno. Tak u takové staré paní jsem se ubytoval, dal jsem si večeři a jak jsem tam ležel na té střeše, tak to byla asi jedna z nejlepších nocí, protože byla teplá, ani nějak moc nefoukal vítr, nade mnou byly hvězdy, viděl jsem je padat a vedle napravo v údolí bylo vidět, jak se honí ta houška, úplně se tam blízkalo. To bylo fakt dobré, to jsem si užíval. A tady to už bylo tak tuším ve 4000. A já nevím, jestli to bylo tím, že jsem se tak moc najedl na noc a nemučím, ale už jsem se i budil v noci, zadýchaný. A tady do toho sedla jsem druhý den šel. Bylo tam hromada svišťů a vůbec se nebáli. A tady tohle je Stokangri. Zrovna když jsem já byl v tom sedle, tak to je tam kousek vedla a zrovna tam byly mraky. A seběhl jsem ze sedla a tam už byl zase tábor pro turisty, tak jsem si dal čaj s tím, se sušenkama. To jsou taky modlitby, které jsou tam napsané na kamenech a fungují. A to jsou ti nákladní osly nebo koně, o kterých jsem mluvil, toho se tam pohybuje celkem spousta. Tady v té druhé části, když už jsem si šel sám, tak jsem si to i mohl dovolit, protože tady těch turistů chodilo fakt dost, tady jsem potkával třeba každou hodinu někoho. A i kamzínky jsem udělal. V Lehu prodávali ovoce, zeleninu, to tam bylo hrozně levné, to se tam dalo krásně nakoupit. Ale zase, jako většinou to byli kašmíráci a oni to zkoušeli, že i na ty banány prostě dávali vysoké ceny. Tak jsem musel trošku smlouvat. To byl ten guest house, v kterém jsme byli v Lehu ubytovaní. Takhle to tam vypadalo, jako žádná hitparáda, ale vši jsme s tama nedovezli. A když už jsme... Tohle už je v Dili, my jsme... Já jsem došel ten trek, jednu noc jsem strávil v Lehu a tam je jedno z nejnebezpečnějších letišť na světě. Ono mně přišlo, je to hrozně maličké, tam letí jen dva lety denně s tama a letí ráno, protože ráno bývá dobré počasí. A mně připadalo, že to letadlo už zrychluje v té zatáčce, kdy jsme najížděli na tu runway. A potom tam je takový klášter hnedka po tou runway, tak skoro jsme škrtli křídla. Ale bezpečně jsme se dostali do Dili, ten let trvá jenom nějak hodinku a už nás prásklo přes nos takový ten těžký, vlhký, horký vzduch hnedka na letišti. A oni tam hodně klimatizují všecko, takže pro nás tam dojel taxi, kterého jsme měli domluvené, a tam zase byla hrozná kosa, takže to je jako problém tady v těchto zemích, že oni všechno hrozně klimatizují a pak to je člověk, Evropan většinou nemocný, no. Jim to tak nepřijde, ale pro nás je to celkem blbé. A byli je to tak, my jsme tam strávili dva dny, než jsme letěli do Evropy. A domluvili jsme si tam ještě se dvěma holkama projíždět po městě, ale ta nakonec byla hodně krátká, protože se nám byli moc nelíbilo. A navíc on ten taxikář nás stahal jenom po takových místech, která byla hodně turisticky navštěvovaná a tam jakoby si člověk třeba vyfotil nějaký vítězný obvol nebo takhle, ale ve skutečnosti to nebylo jako nic moc zajímavého, nebo aspoň ne pro mě. A v Dili je hromada lidí a je tam hodně smrad a každý na vás huláká, každý vám chce vyčistit boty nebo něco prodat. A to mě přišlo dost nepříjemné, tak jsem se uklidil na Twitter, protože to bylo jediné místo, kde bylo to bylo. A holky, oni si dávali něco jako hotelu, který byl celkem drahý. Na naše poměry byl levný, ale
na poměry byl drahý, tak já jsem chodil do místránských restaurací, jsem si říkal, že si to ještě užiju, tak jsem si tam dával takové dobroty. A nebylo mi zlé. A bylo tam i na ulicích třeba takové kovářství, slévky se prodávaly, ryby, a to jako hodně smrdělo. To jste byli ubytováni, ale ve starém dýdě. V novém. Nové dýdě, ale toto samotné staré. Aha, taky nové. Taky to bylo hnedka vedle hotelu. A tam jsou obrovské kontrasty, ten hotel, kde jsme byli, já tady teda nemám fotky z něj, ale je takový jako celkem luxusní, je prostě z mramoru a všecko. Ale člověk klimatizovaný a člověk vyleze ven a práskne ho přes ten zvuk. A hnedka vedle je prostě plec ze slévkama. Takže... A my jsme byli právě na takové turistické ulici, která sloužila trošku jako tržiště, ale zase nebylo to tržiště pro místní. Takže se tam člověk mohl koupit setky a tak, ale takové věci, které třeba tam nakupují oni, tak to bylo někde daleko. A my jsme tu naši objížďku po městě ukončili dřív i z toho důvodu, že nám začalo pršet hnedka ráno. A to je blbá, protože se nám nechtělo prostě celý den pobíhat po městě mokří. A boty dostali zabrat celkem, když jsem tam pobíhal po těch kamenech. Takhle tam prodávali na ulici různé věci. Já jsem celkem to kupoval jako a říkám, když to jí místní, tak to nemůžu nic udělat. Ovoce tam bylo výborné. To třeba v tom Ladeku člověk koupil ovoce, ale nebylo ho tak moc. V tom Dili tam toho byly vagóny, prostě mango a banány většinou. Mango se tam jí tak, nevím, jestli to jde i tady. Já jsem si mango teda ještě v Kaufle koupil, že si ho člověk jenom takhle rozemne, akorát oddělá vršek a vysaje ho celé. Nemusí to loupat vůbec. A zkoušel jste banány? Jo, banány jsem jako hodně. A jaký jako je vložený v chuti rozdíl mezi těmi našimi? Jako oni kámošky říkali, že obrovský, já jsem to zase tak neviděl. Asi jsou dobré, jako, ale že by to byl nějaký obrovský uchvatný rozdíl, to se říct nedá. Když si necháš tady banán pěkně dozrát. No. Není to taková moučka. Oni ty banány pěstují někde tam. Jo, kolem toho Dili tam už jsou pralesy. A klub, který prodával bíče. To je poslední fotka. A mě zajímá, jestli máte nějaké dotazy. Už jsem zeptal, jestli jste se někde aklimatizoval. Tam jenom prostě třeba Tatrách nebo... Ne, vůbec ne. Ale tohle jakoby, člověk to ví, že má asi vliv na každé formu. Jakože člověk může být trénovaný jak chce a může ho to složit. A nebo naopak člověk, který sedí celý den za počítačem, tak vyleze na 100 kamery. Jako tam třeba holka, které Mulbeku utekla krev z nosu a furt byla nemocná, tak vylezla na tu 100 kamery. Ale jako nechápu to. A zase jako, tam si najmeš průvodce, nějaké vybavení a všechno. A když je nejhůř, tak oni tě tam dotáhnou na špagátu na vrch. A byla tam i nějaká holka, která byla na Mount Everestu vylezená. A tady na tu stokán, kde úplně trpěla a nemohla tam vylézt. Ale kdo ví, čím to bylo. Jinak my jsme to měli dobré v tom, že jsme zešli na Geru jeli autem do Mulbeku, což je nějaká jako, jede se tam celý den. A ten Šrinagar je celkem nízko položený. Kdybychom měli doletět už přímo do Lehu, tak to by byla šlaha veliká, protože Leh má 3500 taky. A tam lidi mývají problémy, že třeba dva dny jenom leží. Jak je ta akce krytá finančně? Je to neziskovka. Jako tady tahle, ten pobyt, jo? No, to si platí každý sám. A s tím, že ta organizace třeba, to ještě dáš poplatek, ale ona ti na výměnu zprostředkuje víza. Vlastně celý ten pobyt v té škole to nestálo vůbec nic. A
letenky, všechno zajistí. Je to takové bez starostí. A v té Indii třeba, jak tam po těch vesničkách, tam je to jako všechno za peníze, nebo je tam spíš jako nějaká vstřícnost, nebo tak tam třeba, když ti tam došla voda, tak jako musíš si třeba i takovéto věci kupovat. Tam v každé vesnici je obchůdek. Já jsem si budu koupil jako normálně prostě obchod, jo. A jinak... já myslím, že ti lidi třeba, kdyby se si... Jak kde, no. Když jsou místa, která jsou turisticky navštěvovaná, tak samozřejmě tě chtějí oškubat. Když jsou místa, kde třeba turisti nechodí, tak by ti to dali aj zadarmo, ale zase pro nás nebyl problém dát jim pár lupy, prostě vždycky jsme jim zaplatili. Ani jsme to nějak neskoušeli, jako že bychom to zadarmo chtěli. On je tam problém s tou vodou totiž, že jak je to z těch ledovců, tak tam nejsou žádné minerály. Mm-hmm. Oni jsou na to zvyklí. Ale Evropa na to není zvyklý a mohl by trpět. Tak proto je lepší kupovat tu balenou vodu tam. A třeba když někdo přišel večer, tak jako třeba šel ten obchod jako nějak otevřít a koupit si tam? Nebo to bylo prostě jak v Itálii striktně, zvlášť mám od toho přednášku? Otvírá si doba to vůbec, jako nic takového tam neexistuje. Já nevím, já jsem to nikdy neřešil, já jsem vždycky myslel na to, jako, že budu potřebovat vodu, takže jsem se buď koupil přes den, anebo měl jsem i filtr sebou, takže jsem kolikrát nabral v potoku a prosím, že se to říká. Právě jak mě tam bylo zle tu jednu noc, tak nevím, z čeho to bylo, fakt netuším, protože kolikrát jsem pila i z potoka nepřefiltrovanou a nebylo mi nic. A to, ten večer jsem zrovna filtroval a bylo mi něco, ale taky jsem se přespal na runě, které jsem neumýval, takže těžko říct. Možná i přes ten den, já jsem celkem, my jsme svištěli a to bylo největší vedro, takže jsem to třeba přehnal s tím. Nějaký tvůj zážitek, na který budeš do smrti vzpomínat, to usměrný a kritický. Jako mě celkem pobavilo to, jak se ta voda vylála, to bylo fakt sranda. Jinak, co tam na mě dost zapůsobilo, bylo to, že ta pohostinnost lidí, taková vzájemná pospolitost, že jako, když je zle, jako když není zle, tak třeba vás tam chtějí z vás dostat peníze, ale když říkám, někomu se pokazí auto nebo tak, tak okamžitě se tam seběhnou všichni do chtějí vám pomoct. To se mi líbí. A v té rodině, jak jsme byli, tak ty večery byly příjemné. Ta pohostinnost úplně nezištná vlastně. To u nás si dokáže jenom těžko představit. Měli pojem, kde je Česká republika vlastně. To je daleko. Ještě mě zajímá, jak jste říkal, že jste mi vydal ty koberce, že to máte jakože nějaký ten úkol, který musíte splnit nějaký jako obraz. No, my jsme to měli jako projekt. Takže to na nás. No. Takže prostě... Když to nemáš fotku, jak to vypadalo potom, když jste všechno zakončili. No, tak mě to zajímá. To nemám tady. Takže podle svého vkusu jste to zařizovali? A my jsme to zařizovali s ex-studentama, se studentama, kteří tam byli dřív na škole a teďka už třeba studují na střední v Džamu, se to nevím, myslím, to město. A to je snad 200 km na jich. A oni měli zrovna prázdniny, tak oni tam byli a pomáhali nám. Taky prostě u nás mají nějací studenti prázdniny a jdou pomáhat do školy a zařizovat nějakou halu, co je pro mě celkem nemyslitelná věc. Ale oni jsou v té škole tak vděční, že tam prostě dobrovolně trávili celé dny a oni nám s tím pomáhali a oni malovali ty stěny třeba. Takže to si dělali oni sami. A nějaká školní docházka pro ty děti tady v těch vesnicích, dá se o něčem takovém mluvit nebo ne? A je to už jako tam, je, já nevím, jak to bylo oficiálně, já jsem tam dělal botník a natahoval koberec, ale... Ne, my jsme to třeba narušené vesničky, tak co tam bylo jako za úřady, nebo jak tam je? Tam právě, že ty děti, já jim to úplně... Oni tam chodí rádi do té školy. Oni tam chtějí, tam je to privilegium, ne, když si říkáš, že což si nemůže... Oni tam za to platí a tam jako... A když tam budou třeba procházet tou horskou vesničkou, tak jaké tam mají úřady, jako nějaké vojenské, policejní, doktor? Já jsem tam úřady neviděl. Ani doktora, nic takového. Ani pošta. Oni říkali, že tam nějaká pošta byla, ale já jsem ji nenašel. V Lehu byla teda pošta. Poslal jsem pohledy
poslal jsem je v půlce července a včera došli. Tak to se mi udělalo radost. No ještě ne. Proč asi? Já nevím, proč se zvažili. Asi vy jste nejvyšší hory. No, jako, tam byl třeba jeden barák, který vypadal, že by tam mohl bydlet starosta, ale jinak žádné úřady, jako tak, se to prostě nevím. A jako tak to třeba bezpečnost neměla z nějaký strach, nějak, já nevím. V těch vesničkách rozhodně ne. Ne, myslím, jako i tak, jako třeba na těch silnicích, jak se tam jeli tím brusmíkem, jako. Jo, oni jezdí dost na sánsky, ale zase, já nevím, já jsem jim věřil, oni taky asi se nechtěli úplně, nechtěli se zabít, no. Vypadalo to, že to mají v paži ti řidiči, že už jako mají něco naježděno, takže sice jako jeli nějak na hranici, ale dostali jsme se v pořádku. A je to jako hodně nezvyk, ta doprava tam, že se za prvé jezdí nalevo a za druhé prostě je to takový punk na té silnici, kdo víc troubí, tak ten jede rychleji. V té škole jste to tam nějak zvolevovali a jste učili třeba ty děti? No říkám, holky, co tam byly třeba, tak oni učili, že si dali ten dobrovolnický projekt na 14 dní. Některé měly hudebku, některé měly zeměpis, některé dělocvik. A já jsem tam pouze jim pomáhal zvolevovat tu assembly hall. A jak to holky zvládaly? Tady ty nadmořské výškole, tak to byly nějakou třeba cestovatelé? Většinou to nebyli takoví lidi, kteří by byli poprvé v cizině. Většinou třeba měli za sebou nějakou Malajzii. Oni věděli, do čeho jdou. Já jsem se chtěl zeptat, tam je úřední jazyk ladakština. Ona je tady podobná tibetštině a oni si rozumí, to je třeba čeština s polštinou nebo ze slovenštiny. Já myslím, že jo, ale není to jako, je to jenom můj názor. Těch jazyků je tam hodně. Je tam hodně kmenů a těch úředních jazyků. Je tam hindi, ladačtina a angličtina. A těmahle třema jazykama třeba v tom ladaku se dá nějakým způsobem domluvit. A myslím, že s těma Tibet... Říká se té oblasti Malý Tibet z toho důvodu, že je tam právě hromada buddhistů a je to Tibetu hrozně moc podobné. Že vlastně jakoby ty hranice, které teďka jsou stanovené, že je to Indie a není to nic jiného, tak to pro ty lidi tam neznamená nic. Jako, oni jsou pod Indií, ale jsou to Ladačani. Stejně tak, jak v tom Srinagaru, když se člověk zeptá na národnost, tak to jsou Kašmíry, to nejsou Indové. Ale k té otázce myslím, že je to. Pohledně na všechny problémy, jako klimatizoval se, nebo to měl třeba celou dobu, nebo měl z nějaké. To říkám, jenom ten jeden. Po, a ostatní třeba? Ostatní, jedna holka byla furt, jako furt ležela. Bylo to spíš zíbe, nebo z vody, nebo z té vody to nebylo, to bylo tou výškou podle mě. Nezvyk na tu výšku, protože ta voda té horské vesnice je úplně v pohodě. My jsme tam hrali ze struny a tam není co řešit. Jako ve městě bych z toho měl strach, nízkou loutku. Ale a navíc i tím, že jsme dostávali jako jídlo, ona možná nebyla zvyklá na pálivé, to je jedna věc, ale nedostávali jsme maso, takže nějaká bakterie nebo tak v té fazoli nebo v tom zelí nepřežije prostě. A zkažené věci nám nedávali. Takže si myslím, že to bylo tou nadmořskou výškou. A na toto jste byl přípravný jako českýma přípravka, nebo to musí být v Egyptě, že musíš tam ty jejich místní léky jako tam na té... Tam se kolikrát v tom Uberku se nedalo nic koupit ani. Ne, jako tady ty střední problémy, jakože to jste museli být vy sami zásobení tady těmi. No, my jsme si dovezli, jako to nám bylo doporučeno, to je další věc, že jsme měli ta přípravná setkání, kde nám řekli, co všechno máme čekat. Jinak třeba k tomu, jak chodí ladačani oblékaní, tak tam v Indii celkově nahota je prostě tabu, takže jako kraťasy tam nenosí vůbec. A vlastně i ti staří lidi, když tam byl vidět ten obrázek, jak mají typické oblečení, tak furt vlastně ve vlně, furt zabalení v nějaké bundě, a když je úplně vedro, oni to nesundávají, protože zase ví, že v noci bude zima, takže jsou prostě pořád navlečení. A
Jak jsou na to zvyklí? Tak jak budou. Přes ten svítilo sluníčko, ale bylo to, tady byly i větší vedra. Mně to přišlo příjemné, protože tam ufukoval vítr. A v noci třeba se víc ochladilo, ale nebylo to 10 stupňů, dalo se to. Měl jsem v té vaší party třeba nějakého marihuanu? Jo, jo. Co jsi z toho vezla? Jsi něco do vás nesamá, když jsou vám No, já jsem chtěl ještě nakupovat v tom dealí, jenomže tím, jak pršilo, a jak jsme už to byli takový unavení, tak jsme tam nakonec na velké nákupy nejeli vůbec. Takže jsem si to dovezl bramál, ale nějaký čaj jsem si dovezl, fotky, zážitky. Já říkám, že nejlepší věci jsou zadarmo, jakože... A jakže se jmenuje tady ten čaj? Masala. Masala. Mhm. Tak to bylo dobré. Tak tam dělá, jaký další masala? Teďka, jestli dokonovi zkaždý, ne? Je to dobrá. A jste cestovatelší? Prosím. Cestovatelský, obyvatelský. No, říkám, ty vás kam už takže... Takže v další rok, já nemyslím teď jako říct. Chtěl bych vidět prales, já jsem neviděl pořádně prales. Ještě v tom dělí byl sice, ale mám takový slavý. Zatím. A kontinent? Prales na kontinentě, na kterém? To nevím. To jsem ještě nezjišťoval, kde jsou prales. A nakolik ti to celkově vyšlo? Asi tak. Já jsem to nepočítal záměrně, ale myslím si, že jsem se vlezl do 30 tisíc celkově. Ta letenka stála 12 tisíc. Jako tam a zpátky? Do Dilly. A to skupoval do Jižního oblastu, jo? S tím, že jsi tam zadal... To nám zařídili oni. Já jsem akorát musel zaplatit. Jak ty to chutnal? Já jsem si to úplně užíval. Já mám rád spálivé. A tohle nebylo zase tak moc spálivé. Takže jako mě to úplně vyhovovalo. Já jsem se tam přejídal ne z toho důvodu, že bych byl nějaký hladný. Cítil, že nemám dost, ale protože mi to fakt chutnalo. Je to samozřejmě něco zajímavé. Ne, tak něco takové, co by neznáme, ale něco takové, co tam jako třeba poprvé, nebo víš, co něco takového, co zvláštní. Tak jako ty známé věci jsou známé tady, ale třeba v Lidlu si koupíš čapáty nebo nán, ale když si ho koupíš tam, tak je to úplně něco jiné. Nejlepší večeře asi byla, a to jsem měl potom schačku, to byla, když jsem si šel v Lehu jenom tak do místňácké restaurace a sedl si ke mně vez a dal mi nějaký okořeněný nán. Jo, panýr se tam kupuje, to je takový sýr. Já nevím, jestli to jde tady koupit. Jde to udělat. Ale to mě tam hodně chutnalo, to jsem ještě neměl. Jako, něco podobného uděláš tady, ale není to tak, jak tam. Panýr butter masala, to je nejlepší to asi. Jinak to masala, to znamená, že to pálí ven. Já čekaj, kolik bylo těch problémů s třevnicí, říkáš, že to je jeden. A to bylo, to bylo spojené s tím předchozím, protože já jsem si říkal, že už jsou dobrý. Já jsem ještě ráno mě byl v blbě a večer jsem šel na večeři a říkal jsem, že to pohoda. A zjistil jsem, že to taková pohoda není. Ale to nebylo nic takového, jako že bych lehl. Co mají místo toho letáku? Nic. To je jako... Ruku. No, ruku. Že třeba buď se tam umývají na těch záchodech, anebo to vůbec neřeší. Třeba si dosvíští, že? No, ale tím nějak... Ne, my jsme tam měli toaleťáky. Ten toaleťák je tam celkem drahý. Že oni to nepoužívají. Ale tím, jak oni si čopnou, tak prostě asi to není potřeba umývat, nebo já nevím, jak to dělat. Já jsem to neskoumal nějak, prostě. A vlastně určitě. Ještě mě zajímalo, oni mají nějaký, jakože takový ten svůj volný čas, kdy já nevím,
mají nějaké koupelky nebo nějaké kejkové hřiště nebo tak, nebo jenom... Ty děcka? No, tak jakože, jak tráví int volný čas? Vaří? Zaleze děte? Nemám pracuji. Jako, my se dost bavíme furt o Ladaku, já třeba nevím, jak to funguje v tom Dili, v níži na Indii. A v té škole, kde jsem byl, tak když jsme byli v té rodině, tak jsme tam šli nějak ve 4 odpoledne a šli jsme na procházku spolu a to bylo, jak říkám, prostě nevypustíš na Lunce a oni tam hrajou až do večera. Jim je to úplně jen. Hážu kameně do řeky. Takže prostě si hrajou. No. Ty menší si hrajou a ty větší pomáhají doma asi, že je tam dost práce. Většinou ten otec je odjetý někde. Hrozně jako hromada těch otců bylo někde dole a vydělávali peníze. A oni mají nějakou kravku, oslíka, políčko a to je dost práce. Ale vodu většinou nemají, jako, že jim neteče, takže vodu si musí nosit do baru, perou, to je jako, to zabere dost času. No. My jsme si taky prali v řece a prát na 5 stupňů, to není žádná paráda. Generace těch rodičů, pro rodičů umočí? Jo, jo. Ale oni tam mají nějaké takové kráty. Mhm, jasně. Že jsem tam viděl, třeba jak jsem byl ubytovaný, že myslím, že to byla nějaká asi náboženská knížka, co si ten pán četl. Mhm. A u toho žena vařila, vykládali si a znamená, tak si jde. To je to vůbec nerozumí. Ale přijdou mi tam ti lidi takový jako zdraví celkem. I ti staří, prostě vitální, nějaké v těch horách. Jako ve městech to bylo zlobé, tam třeba člověk viděl žebráky bez noh a i ty děcka třeba kolikrát žebrali a to nebylo úplně pěkné ten pohled. Ale v těch horách, tam i ti starší lidi všude chodili po svých, byli většinou hubení, jakože jste lidi, ti tam nebyli, tam ani nemají z čeho sloustnout. Pěkný. Tak jo, tak jestli už není další dotaz, a jim to tady, tak kdybyste se chtěli cokoliv zeptat přímo mě. A říkám, zapomeňte na to, jestli chcete dostávat maily o dalších akcích, tak se zapište tam na papír. Díky moc.